Ahoj děti, probíráme stranu označenou T2 a pustíme se do druhého cvičení. Prosím, přečtěte nahlas zadání. Chvilku počkám. Děkuji, slyšel jsem. Přečti a napiš do sloupce, někdo říkal pod sebe. Fajn. Takže si poslechneme tady kolegu, jak to bude dělat. Nic nepište, důkladně pozorujte a poslouchejte. Táta, síto, sí, to, sí, s, jí, to, t, o, síto, tele, te, le, te, t. E. Le. L. E. Tele. Léto. Lé. To. Lé. L. E. O. Léto. Fajn, takže poděkujeme kolegovi, je nám to pěkně předvedl. No a nyní přerušte video, ano, celý řádek opište a ještě se vraťte, zkontrolujeme to. Tak, držím vám palce. Děkuji. Takže vy jste si nejdříve přečetli celý řádek. Ta, teta, táta, síto, tele, léto. A potom jste ho postupně opisovali pod sebe. Takže ta, postupně jste napsali t a teta. T, E, T, A. Mezery jste dodržovali. Táta. T, A, T, A. Čárka tady je? Výborně. Síto. S, I, T, O. Tady čárka, dlouhé I. Výborně. Tele. T, L, E. Tam je to bez čárky. A poslední, léto, L, E, T, O. Dlouhé E, léto. Máte? Výborně, zkontrolováno a jestli nechybí nikde žádná písmena ani čárky, tak jste skvělí.